Kámo, jde po tobě, jde po tobě! What? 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 Nazdrý, zdarek lidi, zdraví vás Rider a já vás vítám u nového videa z Minecraftu po dlouhý době a dneska jsem si teďka pozval Nera. Jepero, zdraví ti Nero. No, vlastně Favy. A dneska si zahraje minihru s názvem Murder, takže zabiják, a tuhle minihru jsem dlouho nehrál, teďka jsem četl, že tady jsou nějaký updaty. A oh my god, ok. Já vidím velký prd. Všichni víme, co se teďka děje. Ok, takže jdeme se schovávat. Jo, jdeme se schovávat, kámo. To je zajímavá mapa. Jo, to je pěkná mapa. Kámo, tady jsou na zemi ty emeraldy, co to znamená? Já emerald. Jsem fakt teďka dlouho Minecraft nehrál a dlouho nevyšlo video. Co je? Já vidím lidé, to jsou normálně ti, že jo, taky ti, co zdrhají. Jo, super. Já se to vůbec nevyznám, protože to hru po strašně dlouhé době, ty krásto. No, nějaký update. No. Tady občeku. A k čemu jsou ty emeraldy, že všechny nazbírám? Právě dva no, emeraldy. No, za to dostaneš zbraň potom. Ok, takže naše právě mrtvolu. Je to naše mrtvolu? Jo, tady prostě. Ne. Ty jsi našel mrtvolu, kámo? Jo, a ne, jenom jednu, dvě mrtvoly, a tak když jsem našel, to mě zabil týpek. A jo. On mě, a jak se jmenoval? On měl takové divné jméno, prostě, čeho to najít. Tak to najdi, já se bojím, kámo. Jo, tady, očkej, tady s brněním. X-Wolf. A má v ruce meč, nebo co má? Jo, a pink brnění. Jak pink? Jako růž, jako kožený, jo, jo obarvený. Hej. Kožený, no. Tak co? Kámo, já se bojím. A kde jsi asi schovaný přibližně? On, já jsem taky červený, kámo. Ok, on běží teďka za někým, za nějakým blue něco. Oh, jo, nějak schovaný. Ty kráso, tak ten je tady jinak zabíjí normálně. Ale, no. Ty kráso, já se bojím, kámo. Ty tady pořád pobíhá u toho samého místa, kde mě zabil, ty kráso, těch schodů tady pořád dokola pobíhá. Já vůbec nevím, kde jsem, já vůbec nevím, kam mám jít. Já vůbec tuhle tu mapu neznám. Já těž určitě tě jdu najít, kámo. Pov, to ne. Lol. Kámo, vůbec nevím, kde jsi. Kolik jich žije? Kolik jich ještě se mnou žije? Raidre? No. Jsme na stejné aréně? No. Ježi, tě nevidím vůbec. A to vidím, já vidím asi jenom ty mrtvé, že? No, tady není stejný jméno, tady se změní jména. Jo, já úplně na Raidre si prostě. Tady se nás změní identity prostě. To je dobrý. Aha, takže ty kráso. Ten se prostě není jména, abys to neviděl, že jo. Hej, kolik jich ještě se mnou žije? Určitě si kouknu teleport, 4. 4 jsou živí? Jo, a ty jsi, proč ty jsi, kterej? Já nevím, kámo, jak ti to mám, jak to já popsat. Jsem u nějakou Arijuna, to nejsi asi. Já nevidím jméno. Jsem Tartlovi, ty jsi takovej na Stounu? Na jakém Stounu? Dobře, to nejsi ještě. A jdu tým Lac, a ty jsi... Kámo, já nevím. To nevadí, prostě nějak to čekuj. Jsem našel nějakou týpka, co má šedé brnění a je na Stounu tady. Spíš čekuj toho v ráji, kde může být. Ok, tak já se na něj kouknu, jmenuje se Wolf. Takový vlk. On je kam na hradbách normálně. On je na hradbách. To je nějaký hradby, hej. Jo. O, taková přepážka. Je dobrá přepážka, to je nějaký obchod, ne? Na pokladně. Ouka, oh, měli vystřelit lukem. A už tady jdou, už tady fajtíká. Murder s tím. On vyhrál. Bože můj. On mě zabil. Koukal teďka, no, tě odškrtl ze seznamu. Já byl zabiják totiž, že jsem tě zabil, Nero. Ještě 4 mi zbývaly, ach jo. A proč mi to neřekl, já tě tam hledal. Já jsem tě úplně zabil, kdybych si utíkal, nebo pomoct, já jsem tě prostě zabil. A
neřekl mi to. Hej, teďka mi musíš to, musíš mi popsat sebe, jak vypadáš, protože teďka určitě vrah nebudu, to jsem nikdy nestal. No to doufám. No vlastně možná se mi to stalo, že jsem byl dvakrát za sebou vrah, teď si to vůbec nepamatuju. Myslím, že dvakrát za sebou ne, ale že to bylo nějak, že jsem byl vrah, potom jsem byl normální a pak zase vrah. A já ti věřil, to jsi mi takhle očkrtl ze seznamu. Promiň Nero, promiň, omlouvám se ti. Ještě mi opiš, mi popiš, jak vypadá ten vrah a já no, okej. Okay. On mě snipnul tam ten týpek prostě. Ach jaj. Ty krásu, koukal jsem, jak potom vystřelil. Tomu se asi nedá nějak dobře vyhnout, nebo já nevím, ty krásu, bych nemno. Prostě umřel, já jsem jenom utíkal a on mě prostě snipnul. No, popiš mi, jak vypadáš, já jsem nějaká grill a mám černý vlasy a fialovou tu. Já jsem nějaký pešek, mám blonděté vlasy a potrané kaloty. Asi kluk, a... jo, asi kluk. Jo, vypadá to, že já vypadám jako nějaký zmutovaný týpek a mám pink tu brnění chest plate. Já jsem ve tmě, kámo, a jdu v nějakém sklepení nebo to tam v nějakých kanálech. Já jsem kámo v kostele, nebo to je jako nějaký kostel. Kámo, je tu nějaký týpek žlutej. Ne, ty nejsi žlutej, co? Ne, ale jdu teďka do nějakého sklepení. Ty jsi to otevřel? Jo, někde naproti mě, kámo. Otevřel jsi ironový dveře? To jsem já. To seš ty, tohle? Jo, čau, kámo, čus, kámo. Jsi krásná. Tvůj, ty vypadáš jak bláze, jo. Jo, jo, OK, tak my jsme se kochali to, jak vypadáme, a nás týpek prostě zabil. Jo, bude otevřel ty dveře. OK, no, tak ještě jich 8 žije, já ho spektuju, kámo, a za ním jedu. To má brutálně rychlovka, ale kámo. No, tak kdybychom se nekoukali na sebe, jak nepohlední mužíci. Prej, ty máš jak blázen, ale prostě jak otevřel, ale jak prostě, jak on prostě vyšel úplně z toho domu, ne, peču, což úplně si otevřel dveře. Jo, no kámo. A jenom vytasil ten meč, jeho perspektu, hej, doufám, že někdo zabije. Koukám, prostě ty musíš sebrat 5 emeraldů a tím získáš zbraň a potom můžeš zabít. OK, kámo. A normálně střílíš, jakoby, a buď můžeš, jakoby, umlátit, co jsem dělal dřív já. Že jsem prostě nevěděl, že se s tím dá střílet, ale on to je normálně gun. Ou, oh, a teď to mapa je hustá, taková zahrada prostě. A jo, no kámo. Člověk běží po těch stromech, ne takový nenápadnej vrahou. Je parkourista, běžme za ním rychle. Kámo, bacha, bacha za tebou! Ono zabil. ono prostě zabil. Kámo, to je dobrá mapa, ale. No. On je zase na tom místě, kde jsme my dva umřeli, to tady obíhá. Oh my vrahou, já se podívám, kde jsou ostatní. Tady to je vrah. Okay. Třeba tady ten, kde je. O, jo. Počkej. Bacha! On je na střeše jeden tady, jenom je s motyčkou. Ono zabil! Bože můj. Jo. Jeden tady jeden na střešce. Já vlastně, on mě vlastně neslyší, on prostě říkal bacha a on mě vlastně neslyší. To zvolal do hry. Jo, jeden je tady na střeše. Aha, tady pobíhá. A druhý je tady. Přežijou, takže... Nějaký koks. Jo, koks. Jo, tady na posteli, kámo. Jo. No, teďka tady běží. Víte, kde ten je ten třetí, že jo, protože on je tady ten, pak ten. Nevím. A ten vrah je, počkej, teď koukám na toho vraha, kde to pobíhá. Jo, on je v tom baráku. Jo, vrah jde zabít toho týpka. Počkej, vrah, já nevím, jestli vrah může nějak vyhledávat ty týpky, ale řekl bych, že ne, jako. Jo, on jde zabít, on skočil dolů. Ukáž, kámo, to byl jak Assassin's Creed, ty krásu, za ní běží. Zabil ho. Ještě ne, ještě kamu, ne. To je akční... Jo. To je akční film normálně. No, on trošku zemřel. To nebylo moc akční. To byla jako rychlovka, no zase. Jo, takže kámo, že je poslední týpek. Jsem zvědavý, jak si... Má zbraň? Má zbraň, kámo, ten ho zabije. Mám otěku, kámo. Musíme v něj věřit, kámo. Musíme mu věřit. Že nás pomstí. Ale možná ani nenajde, nebo... No, možná asi jo. Jo, no to je na čas, já jsem se teďka všiml, až. No, jestli ještě 40 sekund, takže jestli ho najde, nevím. Kámo, musíme prostě věřit, musíme do něj dát naší sílu a musíme... Do něj dát mojí naději a... Na to nebude noob, ty kráso. Ale má zbraň, on prostě může střelit. No prostě může postřelit třeba a utéct. Hele, on je tady ten týpek, nebo... Jo, člověk vyhlíží! Až... On tu kouká na ně, ono vidí. Kochá krajinou. Ať ho snipne, myslíš, že by to dostřelilo odsud tam? Kamo, nevím, to je docela dálka, ale. Nejsem si jistý, já ještě nestřílel z té zbraně. Kamo, nebo spíš neskoušel jsem na takovou dálku střílet. Jako. Proč jsi střel střelu? Jo. Já jsem střel šíp, jak se zabodl. Kamo, buď dojde čas, anebo týpek ho nějak zabije, ale ten zabiják by si měl pohnout. Jo, už vylezl z baráku, kámo, už vylezl. A už jdou do sebe, kámo, už jdou do sebe.
Jo, kde? On je pod stromama tady dole. Jo, on tam šel na houby asi. Kamo, ať jde dolů, ať jenom je sniper, nebo nevím. No, však ono nemůže zabít na dálku. Nemůže, no. A vůbec, jak se dostane na tu střechu vůbec, jo, tím stromem, aha. Jo. Co to bylo? Já slyšel, že to praskne, nějaké prasknutí. Jo. Odstřílí. Prostřílí na tu střechu, kámo, to je blázen. Čím ten týpek je pod ní... Takže naši na děje. On zabil všechny. On je prostě, what the fuck. Jak ho zabil, ono postřelil? On si koupil knife, ne? Asi jo, ono nějak ze vzdala právě zabil. Já si myslím, že on si koupil toto, ten knife takovej. Aha, tak, že jsme to nedali. Tak dám sem, napojilo tě to? Jo, já jsem tam. Ok, 35 sekund, tady dáme si poslední arénu. Dobře. Jo, ty si tam v klidku jdeš napít. Jsi otevřel nebo tu flášku prostě. Promiň, já jsem od rána nepil. Promiň, já jsem od rána nepili. Kámo, ten meč je lehůstek, to je zapít, tak je Excalibur tady zapíchnutý. Jo, je, no, to bys musel vytáhnout jakožto ten rytíř. Zkus ho vytáhnout. Ze země. Ho chytnu a ona chce vzít z párky. Kámo, yes. Ono vypadá, kdyby měl zapíchnutý v noze. No, jestli jenom v noze. Proč na to koukají, kdyby to byl nějaký fakt Excalibur? Kámo, jdem na to. Ok, kámo, jak vypadáš? Já jsem takový vandrák, takový já jsem ten... kámo černej a mám červený oči, to je všechno, co ti můžu napovědět. Já mám to, já jsem takový ten, jak se jmenuje. No, pytlák, já mám tu... chápeš, přes pusu. Jakou máš barvu? Modrou. Já taky. Teda, já vidím modrýho týpka nějakýho. Fakt? Jseš to já ty? Jsem... Jo, to se já vidím modrýho. Já jsem zelený. Ok, jsem já zelený vidím... a mám takovou kuklu, nebo prostě si vypadám jak ninja, a mám prostě zhulený oči červený. Kam hledám tě, ty nemůžu najít. I'm present. Ty jsi teda zelený, jo? Šel jsi dovnitř? Modrý, já jsem teďka v nějaké budově modrý. Chceš jít do jeskyně? Do jeskyníky jsi šel? Ne. Kam jsi, on mě sebral emerald. Tady žlutásek, kam se bojím docela, bojím se o svůj život. Já právě teďka taky, protože já bych mě nenašel, teď do nějakého baráku. To je nějaký týpek. Já potřebuji si vydělat na zbraň, kámo, já jdu pracovat. Jdeš do práce. Tady je modrý. Kam nějaké tady tam je, ne, to není náš. Teda to není. Ty jsi teda zelený seš teda, jo? Ne, modrý. To seš ty tady to? Já jsem na střeše. Ne, tam právě tam byl, já vím, že byl modrý jeden tady kousek ode mě, ale já jsem teďka. Jsi dole? Jo. Jsi modrý. Kamo mě zabije, on je v... Kamo rychle, piješ? No, dobrý. Mám tady, u mě... Ne! Vidím modrého. Jo, vidím to nějaký ty zelený a je to nepřítel. Jsi modrej? Jo. Tady jsem, jsi to ty? Jsi kuky? Jo, já za tebou, tady. Tady to? Čuuu. Takový vrak, ty. Budem kamo spolu držet. Říkám, vypadaj ty oči. Ty máš taky červený. Ty krás, jak vám to chceme dělat? Pojď hledat emeraldy, kámo. Okej, okay. Je na svět nějak hodně. No, já ne, kamo, nikdo může být zrádce tady prostě, musíme se na bacha. Já bych nevím. Někdo po někom střelil. To byla střela. Rychlá střela, jedna, boj. Já poslal jsem jim točit tuto zprávu. Já potřebuju dva emeraldy, kolik máš emeraldů? Nula. Jo, ty vůbec nezbíráš emeraldy, jo. Já tě hledal. Tady je další emerald. A potřebuji ještě jedný, kámo, pobudu mít zbraň a pak tě... Okej, okay, ochráníš mi, kámo. Mám emerald, kámo, co, nice. Teď mě musíš ochránit normálně. Jo, bo by vystřelil. Jo. Čus, bro. Proč mě zabil? Já nevím, tak. Jde po tobě. What? Jde postřelil zezadu. Jak to, že jsem zemřel? Oběžil jsem po ten vrak. Však já jsem do něj střelil. Asi jsem to trefil. On z uhl jak nýho. Kámo, promiň, jsem tě zabil, že nechtěl zradit. A proč jsi zabil? Jsme hráli. Kámo, ale já se po něj vystřelil, to neplatí. No, po mně taky, ty vole. To neplatí, kámo, jdem ještě jednu hru. Dobře. Dám na tebe. Prostě, WTF? Kámo, to je strašně divný. Já slibuju, že se po něm vystřelil, on to nějak vyblokoval, nebo já nevím. Štítem. No on dál úplně jako, že se brání, kámo. Možná, jestli to tak funguje, tak jsem se měl taky předtím bránit. Jo no, teď už to vyškám, teď už to půjde. Já bych chtěl být vrah, abych chtěl zabít. Počkej, já jsem chtěl zabít. No, mě už si zabil. Já jsem si zabil dvakrát, promiň. A tak ty jsi takovej můj host tady, tak prostě tě můžu zabíjet, ne? Jo, takže mi chceš takhle pohudit. No podra, tak ne, teďka tě už nebudu zabíjet.
Dobře, aby to bylo obráceně. Ne, vůbec, neskoušej. Ne, pojď, kámo. Já jsem hodnej, kámo, mě to nedělej. Já vím, jsi hodnej. Protože tady je Charmander, kámo. No, je tu. Já myslím Charmander, Pokémon že? Go chytání. Jo, no, v Minecraftu. Jo, to pojmenuji bych měl Views. Jsem Pokémon Go Minecraftu? Ne, já nechci Views. Kámo, tak jak vypadáš teďka? Já jsem takovej modrej a... Jo, tak já mám brutál červené oči a jsem vyfetlej. Lol. Máme meraldku? Já vůbec nevím, kam mám jít, kámo. Já taky ne, nějaká holka na mě kliká, myslím, že jsem vrah asi. Lol, já tu sbírám emeraldy. Já taky. No tam emerald, prosím, dej mi ho, brácho, on mi vzal nějaký razor. Razor? Mhm. Razor. Azor. Komu nevím, kde tady vůbec jít. To je strašně divná mapa. Lol, mi se to buglo, kámo. Bych ty emeraldy tady mohl vykopat, to bylo dobrý. A někdo hoří, kámo. Kde někdo hoří? A vedle mě nějaká dívka, co hoří. Měla se zapálila o lávu, aha. Mhm. Kde jsi, kámo? U lávy. U lávy? On mě zabil! Kdo tě zabil? To byl... Super Bunny. Super Bunny? Jo, ona tady jede, ona tady zabije všechny. Lol. Tak to byl asi vrah, co hořel. Dobrý. Kamaradre, je to na tobě, musíš to dát. A já vůbec nevím, kde jsem ani. No ne, já bych se nedělal bacha, protože on je tady běh jak Spider-Man. A to tam to chápeš. Kámo, teď se tady někdo vystřelil po ní a ona jde normálně po něm. Uuu, kámo, vyhrál jsem, yes! Oh, super bunny, easy, kámo, yes! Já to seru. Kámo, easy. Sorry for shooting ya, I got scared. Oh, kámo, on někdo někoho zabil, hej. Prostě, on mi to ulehčil, díky. Ok, thank you, for se vám video líbilo. Pokud chcete víc videí z téhle minihry a z jiným hoste, tak mi určitě napište do komentářů a nezapomeňte dát like. Mějte se krásně, pojďte se na Nerovo kanál a u dalšího videa. Čus. Ahoj.